Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa, dneska samozřejmě Shakes and Fidget, jako vždycky. Házel jsem odkaz na stránku na Ask, takže se dáváte tady otázky, já už tady nějaký mám, takže si samozřejmě všechny zodpovím. Takže tak, a samozřejmě my jdeme, začneme na S15, kde bych dneska už mohl pomalu dodělat 210. level. Pochybuju, že to bude ve videu, protože mi ještě kousek chybí. A renku jsem dal. No tak prolítneme v rychlosti obchody, obratnost, no to nic není, podle tvary. Tak tam nic není, bohužel. A ještě ve zbrojírně inteligence 427, a to už je výhodný, ale já to nechci kvůli, epiky jsou přece krásný. Tak, dáme podzemko. No, nedáme, ale zkusíme ho. No, moc nechybilo. Tak. Dáme si samozřejmě S18, pad, tedy Smajdal, po mně chce, abych s ním šel večer dělat livestream. Tak, uvidíme. Jinak, dneska, kdo by si chtěl vydělat nějaký houbičky, tak... Tady, když kliknete na hobičkáře a zdarma a budete se koukat tady na to video, ono se vám nějaký objeví a takhle to můžu nakliknout. Jo, tak já už to mám teda vyplejtvaný. Prostě na to kliknete, zobrazí se vám video, přehrajete ho a přibude vám hobička. Tak to jenom v rychlosti. A jinak do komentáře ve včerejším Let's Play jste se mě ptali, proč Nitus po nějakém tom questu vždycky dostane houbičku, nebo nějak tak to bylo. Tak je to tak, že kdo z vás to neví, tak první quest v jakýmkoliv, ve všech dnech, prostě když si já dám tadyhle první quest na na americkém serveru, tak si dám tady ten nejkratší třeba, nebo prostě jakýkoliv quest, tak dostanete houbičku, prostě za první quest ve dni dostanete houbičku a je to jak kdy. A samozřejmě pak dál už je to na náhodě, ale samozřejmě ten, kdo bere nejkratší úkoly, tak dostává nejvíc houbiček. No prostě je to o náhodě. Ale ta první je vždycky 100%. Tak, to jste chtěli asi slyšet všichni. Protože jak tak vím, tak někdo z vás to nevěděl, ale už to samozřejmě všichni víte. Takže já tady dám tedy ten, jo, já už mám něco odetýho, takže já už jsem houbičku dostal. Tak, 14. Si tady na to podíváme. Na 14. Tak dáme si arenku. Já už vidím, že jste mi na Asku už dali 4 otázky, tak za chvíli si je půjdeme zodpovědět. Aj, kousek. Tak, zkusíme teda podzemko. A... jak můžete všichni vidět, tak mám našetřených 86 milionů goldů. A samozřejmě už mám i nachystanou passive kartu. A takže budou houbičky a budeme protáčet na epic event. Pokusím se udělat full epic. A samozřejmě největší cíl na epic event je to zdolat tady klacka Van Helsinga a pak ještě to podzemko po něm. Abych měl 125, no a když zbyde hodně hub, což se asi nestane, tak bychom mohli zkusit ještě to 126. podzemko, ale s tím moc nepočítejte. Jo, jinak taková informačka, já v pátek odjíždím po škole hnedka na výlet, takže v pátek a v sobotu neočekávejte video, maximálně z nějaký ty podzemka, který bych nahrál už dřív. Takže jo, takže zítra se pokusím ještě něco natočit, ale v pátek a v sobotu určitě nic nebude a pak v neděli večer bude epic event. Tak, jinak, jestli vás zajímá kam jedu, tak jedeme na slavnosti do Kutné Hory. A budeme ubytovaný v nějaký školce někde, ale tak to už pak nevím. Dál, a tady jsme na 17. jsem v cechu New York. Tak, teď si dáme nějaký, na jakou arénu. A krásně, na konci album spadlo. Lesy nebyl obří katapult. No jak vidíte, tak hub je tady docela hodně, takže to není problém.
A dáme si nějaký podzemko, zkusíme bažního draka. Tak, 108 a nedávám. Tak, tady dáme zase questík ještě. Tady to je docela zajímavá zbraň, ale moc dobrá není. Pardon. Tak, S14. Jo, tady teď nic dělat nemůžem. A ještě na té S18 se dáme samozřejmě questíka. Jak jste mohli vidět, tak už to byl druhý úkol, takže proto jsem tu houbičku nedostal. Nemám jakou zbraň, ale nejmi k ničemu. Tak, kdybyste chtěli vidět, jak se na tom s podzemím, tak takhle. Dneska chci zdolat tady toho jedovatýho draka. A jen tak pro informaci, tak v tu sobotu nechám vydat tadyhle to kompletní čtvrtý podzemko, sluj hrdlořezu. Takže si zase pokoukáte na moje podzemka se 18. A já tady sundám Kurareho, myslím si. No teda, tak ho asi nesundám, on sundá mě. Jestli mi teda nedám nějakýho mega aj, tak ne, tak nic. Bohužel. Takže dneska bych už možná mohl dát stay level, ale já o tom docela silně pochybuju. Podle mě se dostanu na nějakou 99 a tam skončím. A eventuálně bych to v noci dodělal, nebo zítra ve videu. Tak já tady naklikám ještě nějaký staty. A dáme si S15. Tak, arenka. Dám si tady jenom questík. Co tady máme? Tak, tady to bude asi nejlepší zrovna teďkon. Tak, co tady máme? Persa 4 otázek. Tak. Až tak, tady to je nějaká sponzorovaná, tak jestli mám aplikaci pro iPhone, tak nemám, protože mám Android. Tak, ahoj, budeš teď někdy točit livestream? Hele, já jsem si udělal livestreamový účet, ale jestli to chcete slyšet popravdě, tak vůbec nevím, jak to mám vlastně udělat, takže pochybuju. No, bohužel, sofil sex není. Hej, kolikrát jde to video? Někdo píše 20krát, někdo 15krát. No, ale mně to šlo maximálně jednou a teď mi to taky nefunguje, takže sorry. Kruby, na jaký postavě? To nechápu, kolik tě je mi 14. Měl bys někdy speciál s fanouškem, že by si s ním točil, nebo event. Jo, klidně bych natočil Let's Play s fanouškem, kdybych potkal nějakýho rozumného, který by mi tam pořád nafňukal. Tak samozřejmě klidně s ním natočím Let's Play. Kolikrát jde video? No, tak na to už jsem odpovídal, mně to šlo jednou, ostatní to jde třeba víckrát. Proč ti teď nejdou videa? Máš tam všechny soukromé. Jo, to je před 24 dny. Jasně. Tak, 4 nové otázky. Budeš protáčet o víkendu? Jasně, samozřejmě, že budu protáčet o víkendu. Hrozně se těším, protože už jsem na té S14 neprotáčel, prostě. Už to je hrozně dlouho. Ahoj, Kroby, koukal jsem se do popisku jedné z tvých postav, ty jsi Slávy Stopku. No, tak to je super, už jsem si myslel, že fandíš někomu jiným aspoň. Jo, jsem Slávista, jsem na to hrdý. Proč hraješ přes Sofbota? Viděl jsem ho. Co? Jasný, já jdu přes Sofbota úplně nejvíc prostě. Ne, fakt nejdu přes Sofbota. Budeš protáčet o víkendu? Jo, budu protáčet o víkendu. Tak, čau, nezveřejnil bys moji postavu dovolil na S15, díky moc. Tak já teda vůbec nevím, o co jde tady v té otázce, sorry. Tak. Na 15 už máme nějakou hospodu hotovou. Já. Tady by bylo dobrý, kdybych dal ten level, akorát, že o tom pochybuji. 990 tisíc. Počkat, já si to musím vypočítat. Jo, no možná. Ne, to asi ne.
Sakra, tady počítám, jestli mi už tady ten quest bude stačit na level. Já si snad pustím kalkulačku nebo co ty vole. Ach jo, já se nedopočítám, no tak to je jedno, uvidíme. No vlastně uvidím spíš, protože 10 minut až asi točit nebudu. Tak, Rubík. Tak, dáme si poštu, tady nic nemáme. Miluji tvý videa, asi jeden ze 4 nejlepší. Ne, sorry, nechci ti dávat účet do videa. No jako, tak tady ten klučík mi píše. Takže děkuju. Jinak jestli chceš, tak ti účet nedám, protože je to zakázaný. No, já musím být hodný kluk podle slona, abych nedostal ban. Pirát krvavý nos, ahoj, jsem tvůj fanda, máš o mě odběr i like, když jsem začal hrát, jsem Hubert, tak se mi blíž podívej na postavu, děkuji. Tak koukám se na postavu a jak vidím, tak jo, jsi Hubert, to uznávám. A myslím si, že seš na tom docela hodně dobře. Samozřejmě okřídlený gryf. Ech, sakra. Jsem mi to dal pryč. Gryf a máš je docela dobrý. Jo, máš i vytočený tadyhle itemy, takže ty to někam dotáhneš, si myslím. Budu se na tebe těšit v top tak 50 za měsíc, myslím. Čekroby, jsi super lp, máš super lp, nikdy nepřestávaj točit, tak. Já se pokusím nikdy nepřestávat samozřejmě, ale uvidíme. 30, máš všechny lektvary, takže je to dobrý, máš tady dokonce i přátelé. Itemy máš taky dobrý, jenom na album bys si mohl, no. Vzhledem k počtu dvou vyhraných sobojů ho máš hodně dobrý. Tak, ještě nějakou poštu, jestli tady mám noc x fucking, jo. Tak, ještě mi určitě někdo psal třeba na 15. Stojí kalop, ahoj, jak se točí lop? No, úplně normálně vlastně, jenom si stáhneš prostě program na natáčení, každý používá jiný. Někdo točí třeba přímo přes Camtasy, jenom já ji teda nepoužívám Camtasy. Někdo točí tadyhle přes Hypercam, jako já. No pak už to jenom nahraješ na YouTube. Na svůj YouTube kanál. Tak, pěkná let's play. Rozhodně jsi ode mě zasloužil odběr. Ale jak do cechu asi nemůžu, co? No. Ale do cechu... se podívám. No asi ne, sorry. Ale tak to není vlastně ani na mě. Takže tak. Kruby, jsi nejlepší let's player. Na celém světě a posudíš, jestli mám nebo nemám dobrou postavu. Jo, tak já ti děkuju, že si to myslíš. Jo, postavu máš docela dobrou, jsem myslel, hezký epiky. Tak na 14. Skin. Ahoj, máš nejlepší, chtěl bych se zeptat, jestli máš nějakou postavu, kterou nehraješ a mohl bys mi prodat. Ne, fakt bych ti nemohl prodat postavu, protože prostě se to nesmí dělat. Sorry, jako, fakt nechci. Mějte jisto nějaký problémy zase. Takže tak, Rickles, máš super videa, viděl jsi už... No, tak děkuju, ale tvé videa jsem ještě neviděl a to z jednoho důvodu, že nevím, jak se jmenuješ a tak. Mrholas, ahoj, denně se na tebe dívám, nedal bys mi prostě... Jo, tak díky, ale... No, nedal bych ti postavu. To prostě nejde vám jen tak dávat postavu, jako... Si vem, tak kdybych já všechny postavy rozdal a pak bych vlastně neměl z čeho točit. Tak, ještě máme quest nějaký. Jenom tady na násku ještě nějaká postava. Já myslel, že tě je 15 a 16, jak mi přesně datum narození. Narodil jsem se 10. února. A rok si dopočti. Jestli jsi dobrý v matice, jak to zvládneš. Já to aktualizuju ještě. Jo, tak nic jenom tady máme. Na americkým. Ronej, čus. Čus.
Tak, teď dáme. Zřejmě fight. A i prohrál, nevadí. Tak, zkusíme podzemko. Tadyhle 154, nic, bohužel. A tak, co tady máme dál? Na 17 jste mi někdo psal ještě. Ale asi pochybuju, důležitá je. Oslovatej osel kroby je super, kdo souhlasí like, tak to je asi něco pro vás, ne pro mě. Sám sobě dávat like fakt nebudu. Hodnotíš mi prosím postavu, tak splněňáme 46, ale máš docela hodně libový epiky. Ale album, na tom bys měl docela zapracovat, jako... Jo, nechci ti radit, sorry. Samozřejmě radit ti nechci, ale... No, prostě na album bys měl zapracovat, protože album je vlastně všechno. Na albumu se vlastně tykon zakládá celá ta hra. Tak tady si dáme nějaký cech, teda fight. A zase prohrám, bože, to není možný. Tak. Zase podívám ještě na ten ask. No, tak tady, jelikož už tady nic nemám, tak... Už to pro dnešek asi bude všechno. Já děkuji, že jste se podívali na tato video. Samozřejmě můžete komentovat, dávat lajky nebo dislajky. A samozřejmě já se těším na zítřek. Ale ještě víc na neděli, až budeme protáčet ten epic event. Já se s váma loučím, takže čus, mějte se samozřejmě dobře. Čus.